Který bude určitě fantastický. Vystoupí domácí hráčka na saxofon. Kamena Lhota má talent, přichází Kamena Lhota. A jo, vítej na pódiu, pojď se nám představit. Jak dlouho hraješ na saxofon? 2 roky a půl. A proč právě saxofon? Líza Simpsonová, ne? Můžu dát ještě nějaký další nástroj? Hrála jsem 2 roky na flétnu a 1 rok na klarinet. Prostě multitalent, těšíme se. Jakože zabíhne toho víc. Děkuju. Máš to, cukni. Ještě jednou, skvělý. Poprosíme porotu, aby nám řekla, jak se jí a jenom vystoupení líbilo. Poprosíme Šorbyho nebo Berdu. Budeš mít vystoupení v Praze, nebo je to úterý. Máme florbal. Moc se mi to líbilo, nádherný. Děkujeme. Prosíme Berdu o hodnocení. Opravdu, už nejenom ptáci, tady musí být srnky, zajíci, jezevci, všichni kolem plotu poslouchají, jak se krásně hraje. Bylo to famózní a já vám prozradím malé tajemství a jo, tady ještě jednou uvidíme. A jo, děkujeme. A zelení se mohou posunout o 1 den.